Ticho, tiše, tiše. Opravdu. Jste vy náhodou, dneska se má někdo narozeniny? Zavča! A protože jsi ta naše oslavenky, tak ti popřeje tvůj nejoblíbenější vedoucí Honzik. A ne jen Honzik, celý oddíl. No pojď, pojď, pojď. Hodně štěstí. Sundej si brýle. Ale proč by si sundávala brýle na blahopřání, že? Všechno nejlepší, Salinko. No pojď, dopředu. Ne, nechytám. Pojďte jí popřát, pojďte jí popřát. Pojďte jí popřát. Ještě, tam se celý její oddíl, celý její oddíl. Pojďte, pojďte. Tak. Běž, pojďte, pojďte, všichni. Ještě, kolemní, kolemní, takhle jenom popřejeme, obejmeme jí. Pojďte, pojďte. Tak, obejmo. No, já vím, že jsi na dobře, jasná. Panna! To vypadá, že mají narozeniny všichni. Ale dívej, tam okra. Že vám to líto, že byste chtěli taky.